škodovkáři. Jsem tady s touhletou krasavicí. To je ta moje červenka, kterou jsem si pořídil od toho chlapíka s autoškolou. A přemýšlím o ní, že si ji pořídím, nebo že z ní udělám daily auto na chvilku, místo kožáka. A chtěl bych jí dát trošku péče, aby vypadala trošku líp, než vypadá teď, tak si ji pěkně prohlídněte. A jo, hele, já jezdím s otevřenýma dveřma. A uvidíme, jak obstojí v pražském provozu, protože je to přece jenom už trošičku starší a méně komfortní vůz, i když na to se správný škodovkář vykašle, protože důležitý je, že jede škodovkou. Takže já vám ještě jednou ukážu, jak takhle vypadá uvnitř. Sedačky jsou zadní hrozný a už mám jiný, ale bude to větší operace, protože ty jiný jsou úplně nepoužívaný. A ty sem teda dávat nechci. Ty dám do běluše, do 125. A sedačky, co jsem vydal ty přední ze 125, tak ty mám skovaný a dám je sem a dám sem i ty sedačky zadní z té 125, protože jsou přece trošku lepší než tyhle ty. A tak nějak to prostě nakombinuju, s té 125 udělám lepší auto a tohle bude daily car. Tak uvidíme, jak to bude fungovat všechno. Takže škodovkáři, tohle to byl krátký díl dneska a určitě vám ukážu tu proměnu. Minimálně to rozleštím. Tak zatím, ahoj.